Sponzorem tohoto pořadu není vůbec nikdo. Vykalení! Vaše oblíbená znělka je pro vás jasným znamením, že právě teď přichází největší reality show v Žatci, přichází Vykalení. Dnes vám můžu slíbit, že se máte na co těšit, ale na úvod na vás vrhnu naši rekapitulačku. Vykalení! Úvod minulých Vykalených byl hodně hustej. Našemu Rosťovi se totiž něco přihodilo. Co mi tu je? Ráno se mi zamotala hlavička a pak jsem dvakrát mrknul. No tak to je jasný, Rosťo, víš co to je? Na tebe přišla ta populace. Paní Šárka dostala tajný úkol, že kolem sebe musí stříkat smradlavým sprejem. Když měli Vykalení pohodu a bavili se o ztrátě věnečku, vletěl do chalupy pravej ninja. Stefanie se nebála si to s ním ale rozdat. Tak pojď ty šmejde. A nakonec férově pomohli všichni Vykalení. Vykalení. Teď právě přichází okamžik, kdy vám říkám, koho z Vykalených jste svýma SMS-kama vyřadili. Takže to nebudem nějak zdržovat. Od této chvíle se ve Vykalených neuvidíte s drsňáškou Kordulou. Takže v chalupě zbývají už jen 4 Vykalení a na jednoho z nich čekají tyhle skvělý ceny. Vítěz Vykalených získá dluhy ve výši 500 korun, zelený automobil z nerezu. Dále pak obraz Miloše z doby jeho největšího rozkvětu. Úplně nový gynekologický rukavice, ale hlavně poukázku na cestu kolem světa do vykřičeného domu Blažiny, kde mu bordel máma Blažková ukáže, zač je toho varle. No a teď už můžeme vlítnout do chalupy. Vykalení. Právě spinkaj. Vykalení! Nech mě, ne, já se neslíknu, ne, ani trošku, ty úchyle. Ne, mori, lidi stávej to, Stefanie mluví ze spaní. Tak jí zbuď, ať se netrápí přeci. No počkejte, uděláme si z ní ten humor. Já. Ne, to nepřipustím. No a chceš prodloužit ty z humore, tak běž rozsvítit, běž. Ne. Mně jde jenom o lásku, city a porozumění. Ne, a pojď se líbat, ne? Ale jenom malý polibej. No to je jasný. Ta je ale rozpálená. Už jí ale nechte. No more, Stefanie, ta. Náměstek. Náměstečník. A Stefanie, rozbal to, ne? Co to má znamenat? No to roste, aby jsem říkal, já tě nechá. Já bych to říkala. No. Ty úchyle. No, jsme mu to říkali. Vykalení. No a pak jsi mu řekla, že vypadá jako vohozelý pelikán. No, pelikán. Velký Vykalený má pro vás další fertišní úkol. Od téhle chvíle se budete dorozumívat jako zvířata. Nikdo nepromluví jinak než zvířecky. Teď máte minutu na to, abyste si každý nějaký to zvíře vybrali. Já bych chtěl být pejsánek. Prosím, můžu být pejsánek. Ale to víš, že jo, ty můj čmoudíčko. Já mě zvolte klidně, co chcete, ne? Já můžu být jakákoliv zvěřina. Třeba had. Had mi jde dobře, hele.
Jo, nebo radši, víte co, já budu radši ovec. No mé mě zvolte tou, ovc, já budu ovc. Dobře, Joška bude ovečka a já budu... Koník! No, koník. A co ty, Šárko? A já budu křeček. Jo, já budu křeček. A nevykalenej! Máme vybráno! Tak dobrá, odteď mluvíte jen jako zvířata. Njami! Jo! Haf, hafiky haf. Njami! Jo! Jo! Njami! Jo! Jo! Mě! Jo! Njami! Jo! Mňamy! Jo! Radši jsem to přerušil, nebo by mi z toho šiblo. Sami moc dobře víte, že vykalení plnějí v naší chalupě zajímavý úkoly. Ten, který ale bude následovat, tak ten je opravdu echtovní. Vykalení! Holky, pojďte sem! Velký vykalený má pro nás další úkol! Velký vykalený vás zdraví a zadává vám další úkol. Odteď budete mít všichni zavázaný oči šátkem. Rozumíte? Tak si to užijte, čau, já jdu na jedno. To jako nic neuvidím, jo. Já neslyšel si úkol, to je jasný, že nic neuvidíš, ne? Já tě poznám vždycky, Rostičku. Třeba jenom po čuchu. Od té doby, co jsem spolkla mouchu, tak mám s čuchem problémy. Vykalení! Já už nemůžu, Rosťo. Země už je úplná troska. Já to tady psychologicky nezvládám. Pane vykalený, tohle je fakt těžký úkol. Málem jsem netrefil ani na záchod. Rostíku! Jseš tady, Rostíku? Na more, samozřejmě, že jsem Rostíkne. Já to věděla hned. Cítila jsem tvou vůni. Pojď, Moudíčku, jdeme na to. Pojď, dokud tady nikdo není. No ježišmarja, Moudíčko, tvoje kadeřavý vlásky, no to je nádhera. Já se asi pobleju. Ale no tak, na starým kole se naučíš nejlíp šlapat. Já jdu blej. No, nikam nechod, prdelko, prdelko, prdelko. Je tady někdo? Jsem asi zabloudil. Pane... Prosím vás, nechte mě. Pane, prosím vás. Pane, posadněte mě. Pane, nechte mě. Já jsem ale kráva. Vykalení! Takovejhle romantický konec se jen tak nevidí, co? A jak sami víte, tak v chalupě začíná pořádně přituhovat. Pak zbývají už jen 4 vykalení. Takže jsem sám zvědavej, který ze soutěžících od vás dostane nejmíň hlasů a příště vypadne. Jak jsem řekl, zbývají už jen 4 borci. Máte rádi citlivého Rosťu? Nebo máte radši chytrého Jošku? Chcete dát hlas rozvášněné Šárce? A nebo snad nádherné Stefany? Tak jako vždycky, kdo od vás dostane nejméně hlasů, ten příště letí. No a teď už se s váma rozloučím takovým netradičním pozdravem. Naschanou. Vykalení, vykalení. Vykalení, vykalení, vykalení. Vykalení, vykalení, vykalení. Oh,
Ale jenom malý polipek. No to je jasný. Joška bude vovčáček. Co to je? Ve za kozu, ty. Yummy! Jo, jo, jo. Protože já umím všecku zvěřinu, třeba hadac, jo. Tam to zkali. To jsem nečekal. Co děláš, vole? Jo. Ty vole, já úplně vysušeno, ty vole. Od té doby, co jsem spolkla mouchu, od té doby mám... Ty vole. Od té doby, co jsem spouchla mouchu... Od té doby, co jsem spoukla... Od té doby, co jsem spolkla mouchu... Ty vole, ne. Od té doby, co jsem spoukla... Od té doby... Ne, to nepůjde, to nepůjde. Sponzorem tohoto pořadu nebyl vůbec nikdo.